Nie je snídanie ako snídanie a nie sú raňajky ako raňajky. A tie, na ktoré vás vezmeme, sú naozaj netradičné. Sú spojené s módou, umením a výjimečným talentem Libieny Rochové. Libino, dnes jste představila svoji kolekci a my se tady nacházíme v části, kde je kolekce nositelná. Povězte mi o ní něco. Je to jako loni, letní kolonská, letní kolekce byla plná barev, vlastně tam nebyl ani jeden model černý. Letos je v kolekci jeden černý oblek nebo kostým. Já miluju barvy, tak jsem chtěla ukázat letní sezonu plnou barev. Začalo to tak, že jsem objednala, koupila ve Švýcarsku tisky barevný a z toho vycházela celá ta kolekce, která je v pink, červené, gold. Je to, ty oděvní formy jsou jednoduché košilové šaty, tak já tomu říkám takzvané rychlé šaty, že si vlastně horko a vy si na sebe obleknete, jenom prostě převlečete hedvábné šaty nebo tady tyhle s vysokými rozparky. Pak jsou tam velour, zase v barvě pink, gold a gold je zlatobežová a červená. K tomu jsem navrhovala boty, které realizoval pan Bábor jako každý rok a celý svou kariéru. Ke každým kolekcím vždycky mám boty. Jedním z vašich typických znaků jsou kapsy. U všeho. Proč u tomu tak je? Krajkový šat večerní. Je to hrozně pohodlný. Je to takový prostě ležérní, pohodlný. Já jsem z Libininy kolekce opět nadšený, protože ona má svůj charakteristický rukopis, který mě se zamlouvá a v té nové kolekci mě taky nesklamala. To je oversize střihy šatů, z velvory, jako materiál, to se mi líbí moc. A pak tady ta kolekce partitury s takovým jako art pod textem. My jsme se přesunuli do druhé části, k vašej druhé části kolekcie. Je to skutečně umělecké dílo. Představte nám, co to je? Já vždycky ve svých dvakrát do roka dělám limitovaný, jak jsem vzpomínala, ale myslím si, že oděvní designer by měl přinášet nové přístupy, nové myšlenky a v podstatě nápady. Já jsem před dvěma lety viděla výstavu Milana Grigara, jeho partitury a já velmi jeho práci obdivuji, jeho tvorbu obdivuju a vymyslela jsem, že bych, a když jsem tu výstavu viděla, jak jsem viděla chodící sochy, oděv a takže jsem udělala pár skic, představila jsem mu to panu Grigarovi, jestli souhlasí, abych tak až moc použila jeho tvorbu, on s tím souhlasil, líbilo se mu to. Doufám, že když to vidí teďka, že se mu to bude líbit také. A tady vlastně na této výstavě je taková ochutnávka a bude to připravený na jaro na velká přehlídka více z 30-40 modelů na toto téma. Jaký je to materiál, který je použit? Chtěla jsem materiál, který vlastně podpoří tu mou myšlenku. V tomto případě to jsou ty alternativní materiály, ne jak vedle jsou hedvábí, krebdešin, i když teda vysoké kvality hedvábí. Tady tohle jsem mě chtěla, aby to podpořilo. Je to polyester. Je to vlastně materiál zase touto firmou vyrobený. A mě teda zaujaly ještě i ty černobílé šaty, které mají na sebe v podstatě skicár, ano, že se dá na ně kreslit. Ano, to je nepopsaný papír. To znamená to, že si může klientka vytvořit. To je koncept takový, já měl tady být happening a klientka si má včetně na těch malovat, bude to mít na sebe a malovat si něco, ale pak, když jsem to poprvé oblíkla, tak jsem si říkala, to je taky zajímavý, ta bílá, jak jde podél těla, je popsaný kus papíru. Vy jste říkala, že navrhnout nositelnou kolekci je mnohem jednodušší. Proč? No, protože když děláte tu výtvarnou, když děláte třeba teďka tu aktuální, co tady mám, tak daleko víc se ponoříte do toho autora, do jeho tvorby. Co tom vlastně musíte
více přemýšlet, jak to uchopit. Osobní otázka, vy jste známá, že chodíte jenom v černé, ale v podstatě z vašich kolekcí můžeme vidět spoustu barev. Prozradíte nám, proč to tak je? Já už jsem to několikrát vzpomínala. Já mám ráda, já se necítím, když mám na sobě hodně barev. Já ráda upozorňuji svou práci, to znamená, kde používám hodně barev. Jak jsem říkala, jsem barevná uvnitř a mě ta černá, nosím 20 let, možná i víc, mě ta černá sklidňuje.